malým batohem. Není malý, lásko. Vždyť ani na týden na dovolenou bych se do něj nezabalila. Ale já nejedu na dovolenou, ale na expedici. Všechno ponesu na zádech. Věřím, že každý gram se pronese. Nemůžu táhnout nic zbytečného. Jenom jsem z toho nervózní, no. Nebuď. Já to zvládnu. Jsem na to vycvičený. Ano, prosím. Dobrý den, je u telefonu pan Adam Hruška. Ano, to jsem já. Máme pro vás špatnou zprávu, pane Hruško. Váš let dnešního dne byl zrušen. Ale máme pro vás náhradní letenku za 3 dny. Až za 3 dny, ale to je zdržení, se kterým jsem nepočítal. Je nám líto, pane Hruško, ale nic lepšího vám nabídnout nemůžeme. Ještě vám můžeme vrátit peníze a vy se můžete pokusit najít si jiného dopravce. Ne, to ne. Nechte to tak. Děkujeme a ještě jednou se omlouváme. Naschle. Naschle. Poletíš později? To je dost blbý, protože nestihnu Wagnera tam, kde jsem původně plánoval. A nemůžu na tebe počkat? Bojím se, že ne. Budu mít vůbec štěstí, jestli ho vůbec stihnu potkat. Protože když ho nedoženu tady, tak se naše cesty už úplně rozdělají. A není to nebezpečný?